Máme tady jednoho z řečníků, to je Petr Mára. Ahoj Petře. Ahoj. A Petr je známý hlavně díky metodě GTD u nás. A já se rovnou zeptám, Petře, pověz nám, co to je GTD a proč bychom se na to měli zaměřit, někteří z nás. OK, GTD neboli Getting Things Done je, řekněme, metoda time managementu, nebo jinak řečeno je to souhrn jakýchsi návyků, které můžou pomoct v tom, aby když něco chceš dosáhnout, tak abys to dopravy dosáhl. No, spousta lidí je dneska v situaci, kdy má hodně práce, nic nespíhá, nic nezvládá a to je ten způsob, jak se dostat z toho začarovaného kruhu a řekněme někam se posunout. Čili tak to vnímám já jako pomoc zvládnout svůj čas, hlavně ovládnout. V dnešní době se poměrně dost skloňuje slovo prokrastinace. GTD je to, co mi v tom pomůže? V podstatě ano. Jako z mého pohledu problém prokrastinace je to, že tak jako možná úplně nevím, co chci, anebo věci, které dělám, mě nebaví, tak hledám nějakou jako jiný koníček, jinou zábavu. A v podstatě GTD ti s tím může pomoct, protože tě trošku tlačí do toho, aby si se zamyslel tím, co vlastně chceš. Jo, a to je zároveň problém dnešního, protože spousta z nás má hodně času a vlastně neví, co chce, tak prokrastinuje nebo dělá jiné věci. Čili může ti to s tím pomoct. Pokud jsi schopen definovat priority, tak jsi schopen zároveň vybírat úkoly, který uděláš a úkoly, který neuděláš. Jo, já to nevnímám tak, jako, že udělám všechny úkoly a odpovím na všechny e-maily. Jo, to nedělám, nejsem schopen to fyzicky zvládnout. Ale jsem schopen si vybrat ty e-maily, které jsou důležitý, jsem schopen udělat ty projekty, které jsou důležitý, které vedou tím směrem, který pro mě, jako pro Petra Máru, je důležitý. Takže pokud vím, co chci, jsem schopen vybírat si činnosti, které vedou tím směrem, který jsem se rozhodl. Rozumím. A lidi, kteří by teda aktuálně to zaujalo a chtěli se tomu věnovat, tak jak by měli začít? Já myslím, že nejlepší start je dát do Google Getting Things Done, začít hledat. V češtině je ta knížka prodávaná jako Mít vše hotovo. A nebo na gtdškolení.cz, tak tam mám video, kde asi v hodině se snažím shrnout základní jádro té metody. Takže to si myslím, že jsou tak jako tři místa, kde začít a začít od toho vůbec pochopit, o čem ta metoda je. Není to tak o nástrojích, jako spíš o tom pochopit, jak funguje náš mozek a jak tomu můžeme pomoci.